Čau. Můžeš jít vyučit. Budeš hrát, Eliško? Sněhurku? Jakože já tady budu a já... Vojtíšek a Hanička. To jsou dva kamoši. Že Haničko, tam máš kamaráda Vojtíška. Hani. Máš tam kamaráda Vojtíška? Zamyslela. Vás připravili pohádku. O Sněhurce a 7 trpaslíků. Haničko, co mohla být, když se narodila Aléska? Krásný, lásky. Co ještě? Určitě šatičky. A protože měla krásnou bílou a úplně sametovou leď, tak se jmenovala Sněhurka. Jo? Zrcadlo, zrcadlo, pověz mi, kdo je v zemi zdejší, nejhezčí a nejkrásnější. Jsi to ty, královno. No, to je naše krásná Sněhurka. Zrcadlo, zrcadlo, pověz mi, kdo je v zemi zdejší, nejhezčí a nejkrásnější. Jsi krásná královna, ale nejkrásnější je Sněhurka. No, to snad ne. To jsem se teďkom teda naštvala. Zavoláme myslivce a on něco se Sněhurkou bude muset udělat. Pojď sem, myslivče. Královna dostala ďábelský nápad. Myslivec vezme Sněhurku, zavede ji do lesa a tam ji zabije. A tady zůstane. Ale myslivci se nakonec Sněhurky zželelo, protože jí měl taky moc rád. A tak se rozhodl, že ve vší tajnosti královně nic neřekne, Sněhurku nezabije, ale pouze ji nechá v lese. Vy děti pomůžete a řeknete, co tam všechno v té chaloupce Sněhurka viděla. Takže třeba 7 stoliček, 7 mističek, 7 postiček, 7 postýle. Co ještě? 7 kartáčků na zub. Ale stalo se to, co se stát nemělo. Zlá macecha se dozvěděla, že Sněhurka dokonce žije ještě k tomu trpaslíku. Ahoj, holčičko moje. Pojď za mnou, co to tady děláš? A co ještě? Uklízíš tady taky těm trpaslíčkům a zpíváš si? A nevyschlo ti v krku z toho? Já jsem ti tady přinesla jablíčko. Kousni si, udělá ti dobře. Ta zlá baba, to je totiž převlečená macecha a to jablko bylo otrávené. Sněhurka po něm usnula tvrdým spánkem, ze kterého byl zrovna na lohu a Sněhurku objevil. A princ určitě ví, co má udělat, aby Sněhurku probudil. Tak, sundal si rmění, helmu a meč, aby nevylekal. A Sněhurku pěkně
radovali. Probudila. Rýmy se radovali. Trpaslíci se radovali. Všechno dobře dopadlo. A to je konec.